Gymnázium Příbram hostilo 2. a 3. listopadu setkání školních televizí pod záštitou České televize s názvem Jak se dělá televize z ČT. Akce se zúčastnilo 10 redakčních týmů ze základních a středních škol. Mezi nimiž byli i tvůrci školní televize základní školy TGM Borohrádek. Pro žáky byly připravené besedy se známými osobnostmi z České televize a také různé workshopy. Účastníci akce si rovněž mohli vyzkoušet práci ve cvičném televizním studiu a přenosovém voze. Já si myslím, že tato akce je skvělá, je pozoruhodná, je úžasné, kolik lidí se jí se zápalem účastní a že už trvá tolik let a má takové pěkné výsledky. Takže pro mě jako pro pracovníka České televize je ctí být na takové akci zastoupen. V rámci akce rovněž proběhla soutěž o cenu pořadu Zprávičky. Reportáž borohrádeckého týmu obsadila 3. místo v hlavní kategorii. Zvítězila ve 2 ze 3 doprovodných kategoriích a odměnou štábu z naší školy jsou 3 akční kamery. Vyhráli podle mě ti nejlepší, ty první 3 vítězové, co byli, tak jsou zkušené školní televize a přivezli opravdové zpravodajské příspěvky, které divákům třeba Zprávíček dokážou říct něco o tom, co se u nich na školách děje. Na této akci bylo super, že jsme se mohli učit od profíků a mohli jsme si zkusit, jak funguje Česká televize. Do soutěže Zprávíček jsme šli s reportáží z mírového běhu a vůbec jsme nečekali, že vyhráme 3 ceny a jsme za to velmi rádi. Borohrádek znám, protože to jsou mé oblíbené východní Čechy, ve kterých jsem se narodil. A v Borohrádku jsem tuším byl 2x, ale teď si nemůžu vzpomenout, kdy naposledy, ale moc tam u vás pozdravujte. Více informací najdete na www.jaksedělatelevize.cz. Pro Českou televizi z Příbrami Kateřina Sejkorová.